Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Dobrý den. Vy jste nemocná. No, tak mám radši roušku, abych vás nenakazila. Nemusíte se zouvat. Já se zouvat nebudu. Ne, já stejně neumím země. Tak... Já jsem jenom chtěl říct, že mě u těch odpadů je to asi jedno. Tak, ten záchod byl sundaný, asi jo, že? Jo. Budete chtít třeba kávu? Ne, děkuju, jste hodná, klidně můžete jít odpočívat. To není problém. Zeptám se náhodou nějaký ten držák těch kuliček vám nemohl spadnout dovnitř, že by se ztratilo. Ne, to ne. Když spláchnu, odteče to, nebo to tam zůstane? Odteče, ale občas to vyjede právě sprchou, ne jako po každý, ale když třeba se začnu sprchovat, tak to tam už zůstává. Tak jo, já to zkusím. Jo, to jsem právě nechala už, protože to tu sundaný, s tím nemusíte bojovat. No, teď je to potrubí prázdný. No, ale jakmile se pak pustí i sprcha, tak to právě... Jasně, jasně. Tak a pod váma je taky byt, který je napojený na to potrubí, nevíte? Pod náma je byt, ale tam je ložnice, prej. Takže... V těchto těch místech je ložnice. Jo. Že byste na ten soud byli napojeni sami? Asi. Dobře, já si dám záchod, asi ho postavím do sprcháče, to bude nejrozumnější místo. Určitě. Půjdeme dovnitř, uvidíme. Takže to vede dolů, pod tím je ložnice. To znamená, že by to bylo potrubí jenom čistě tady pro ten záchod, nějak nesedí. Zase na druhé straně, kdyby se to dole někde vylívalo, tak by to snad někdo věděl, že jo, nějaké místnosti nebo něco, že to tam vytíká, protože to vypadá, je to potrubí ucpaný dál. Takže donesu strojní čištění a podrobní strojním čištěním, to je nejrozumnější. Pěkně to tam stojí. Pěkně. Tak jo, jdu si dolů pro věci. Vezmu to Rottenbergem a uvidíme. Tak. Hercejk nachystaný a jdu na to. To bylo rychlý. To bylo rychlý. Pak mě tady to odbývá. Ještě dost. Takže to tam nezajede. Nemělo by. Já jdu pro kameru. Tak je vynulovat. A jdeme na to. Pořád se tam drží voda. Pořád je to ucpaný.
dokola. Devět metrů vevnitř. A nevypadá to, že by se něco změnilo. Ne, nic se nezměnilo. Nic se nezměnilo. Já jsem teď strčil dovnitř kameru a ta voda se tam drží v konstantní vzdálenosti nějaké, já nevím, metr odsud. A je tam, už tam mám 9 metrů spirály a zatím to jde bez problémů dovnitř, ani jsem nenarazil, takže kdo ví, kde ta ucpávka je. Jo, to je, ale určitě ne tady. To kdyby tím prošlo, tak si myslím, že už by tam se něco změnilo, to by se mě zatím muselo zavřít. No, já nevím, jestli to vede v ležatým potrubí, nebo to vede... To je těžký, jako opravdu, když o tom nic nevím. Jestli to jde rovnou dolů, nebo se to tady někde táhne v podlaze. Já musím prvně zjistit, prvně to odblokovat, aby mě odtekla voda a já viděl, co se tam děje. Teď jsem tam přilil vodu, ale ta hladina je naprosto stejná, jestli se nepletu. Aha, pěkný. To si udrží pravidelnou hladinu. To je, kdyby tam něco tvořilo sifon. To zkusím zajet ještě tady těma 4 metrama, ale pak to stáhnu zpátky. Se nic nezměnilo. Ne. Já si myslím, že jsem přes tu ucpávku prošel, je blíž, teď už jedu dál a prostě se to zatím zavřelo. A nebo další možnost, že tam něco tvoří, jako kdyby sifon. Neustálou hladinu. Tam to, co přiteče, tak odteče přes něco pryč. Táhnu to zpět a zkusím to vyčistit mezi těma 4 až 6 metrama tady odsud.
pořád ve stejné vzdálenosti. Já tam mám poslední 4,5 metru. A zaměřím se právě na ně. Škoda, tam tu kameru nemůžu nechat. Ale prostě to nejde. Aha. Změnilo to zvuk. Buď jsem prošel přes tu ucpávku a už ten vrták mám venku, anebo ta voda zmizela. Já jsem byla dole, tak tam vždycky vytýkala jenom trocha. Jenom co? Jenom trocha vody, já jsem byla dole. Já teď já tam nemám puštěnou vodu, já nepřilívám. Jo, ale já když pustím vodu tady do tohohle, tak to prostě odteče. Já to projedu tady tím křížovým vrtákem, pak tam dám takový vidle, to je nařezání kořenů a tady těch věcí, tak uvidíme, co to udělá, no. Škoda, že se to nedá tady s tím zařízením dělat pod kamerou, ale bohužel. To tam pořád drží potvora, tak tam pošleme větší nástavec. Tady tenhle si s tím neporadil, tak doufejme, že s tím větším nástavcem to bude líp, no. Každopádně to vypadá, že tam je někde ležatý potrubí a to se drží v tom ležatým potrubí, jinak si to nedokážu vysvětlit. Ono je taky klidně možný, že tam bude ležatý potrubí, ale půjde mírně do kopečka, takže ta voda se tam bude držet pořád. To je taky klidně možný. Ale jak je možné, že jako sousedům to odtíká? Tady ty dva byty prostě odtíkají. To znamená, že ta kopačka není ucpaná dál, to znamená, že těch 12 metrů, co jsem byl větej dovnitř, tak protože já jsem tam potom dával tu třetí spirálu, jel jsem vlastně na nějakých 12, zhruba asi na 12 metrů a to šlo krásně lehce dovnitř, tam žádná ucpávka, nic po cestě nebylo. Tak říkám, to není možné, to je prostě zpátky. Tak jsem se vracel a říkám, jestli to je prostě takhle připojený od toho záchodu a pak je to do ležatýho potrubí a někdo to udělal tím způsobem, že to malinko do kopečka, tak ta voda tady v tom, jak je vidět, tak ta se tam bude držet pořád. A hlavně se tam budou pořád tvořit nějaké usazeniny nebo něco takového, takže to je, jak kdyby tam byla opravdu zápachová uzávěrka, protože já když tady do toho naliju vodu, tak tam v tom potrubí ta hladina zůstává stejná. Prostě veškerou vodu, kterou tam přiliju, tak ona odteče pryč. Je to jak sifon v umyvadle, jo? To znamená, že to značí, že buď je tam neznačí, to je jasný, to prostě musí být ležatý to potrubí, to není jinak možný. Tam musí být koleno a dál asi pravděpodobně vede ležatý potrubí, který nemá spát, anebo v tom potrubí něco leží, co brání té vodě, aby odtekla. Takže já tam teď pošlu vidle a doufejme, že ty jsou větší, že jestli tam je nějaký tuk nebo něco takového a to brání tomu odtoku, to tam tvoří v podstatě jako kdyby tu ucpávku částečnou, takže se mě to povede odstranit a odteče to pryč. Tuk je taky pěkná mrcha. Jo, tuk je dost velká mrcha, no. Takže já to zkusím a uvidíme. Nic jiného s tím dělat nemůžu, než prostě tam... Jo, další možnost je donést navrch frézu a projet to frézo.
aby bylo další řešení. Já potřebuji první, aby mě pokud možno odtekla ta voda. Když mě odteče ta voda, já tam uvidím kamerou, tak pak budu... Přesně tak, pak budu vědět, co tam je. Dokud tam bude voda, tak já tam neuvidím vůbec nic, ale je to bílý, našlehaný. Jo, a tady toto odpovídá tomu, že je tam tuk, podle mě. Takže je klidně možný, že je to ucpaný prostě tukem. Částečně a to tam tvoří překážku, aby to mohlo odtíkat. Tuk, vlhčený ubrousky, ale s tukem se dá ještě poradit. Ty vlhčený ubrousky, to je větší katastrofa. Dobrý, tak já jdu na to, mám tam vidle, tak uvidíme, co mě to dělá. A víš, se těma vidlama vůbec někam dostal. No, trošku vevnitř. Zatím žádný výsledek. Pořád stejné. Připadá mě to, že ta hladinka klesá. No, je tam určitě tuk. Tak kamera ven. Teď jsem narazil na překážku. Na konci. Dobře, no. Nepředpokládám, že by odtekla voda. Ne, voda neodtekla. Takže dalších 4,5 metru.
Či je tam tuk. Často já se divím, co lidé mají zvykem. Zápasil jsem v potrubí, už i s kočkolitem. Moje práce pestrá je ale také těžká, když spirála porcuje zaseklého ježka. Potkani se radují, jim přijde vždycky hod, když odpadem k ním připluje jídla hlavní chod. Mrzlota se na stěny může lepit s klidem, vždycky se to vyřeší nějak hydroxidem. Tak často se sečmánem, však to dobře znáte, až se ucho utrhne a problémy teď máte. Můžete jen láteřit a do hlavy se být, co jste všechno museli no do odpadu lít. Hladina pulsuje a v potrubí to žbrunká, začíná se vytvářet skalné vody tůňka. V tuhle chvíli každý své plány rychle mění, hledá, kdo by zbavil je jeho utrpení. Žaludek ten se bouří, opět brzy zrátím, požaduji vaší práci královsky a platím. Přijeďte co nejdříve, o život mi běží, ve sprše mi exkrement spokojeně leží. Rukavice navléct, jak doktor chirurgie, bude se tu provádět kanáloskopie. Aspoň, že tu nemáte 15 úzkou, nejraději pronikám 50 tlustou. Tady máte káděčko, tady za skameninu, tady máte malý spát, co zadržuje špínu. Tady zase ubrousky vytvořili zátku, jeden až ho vytáhnu vám dáme památku. Tady máte káděčko, tady za skameninu, tady máte malý spát, co zadržuje špínu. Tady zase ubrousky vytvořili zátku, jeden až ho vytáhnu vám dám na památku. Tady máte koleno, nevím zdali projdu, pro tlakové čištění do auta si dojdu. Hatici tam suneme, necháme putovat, tiše a slyšíme testu v nouze rotovat. Paní domácí, nebojte se, nemusíte plakat. Ještě malou chvíličku a můžete jít kakat. Ve sklepě se hovínko nedátí tvár svět. Je tam tuk, to je jasný, ale nemůže ho být plný potrubí, to znamená, že i ta voda měla odpis, neměla by tam držet tak, jak tam drží. Takže s největší pravděpodobností tam je technický problém. To bude nějaký ohyb nebo něco takového. Ta voda by normálně odtekla. Je to prostě divný. Tak. A tady je důkaz, že je to jenom úsek. Tady jsme bez vody. Jo. Jasně, tady je to čistý. Tady je to bez vody. Takže jsem se nemýlil. Jde to dolů a je to v ležatým potrubí. Protože tady už voda není. Takže je to nějak takhle a takhle. Tak. Hele, to je kamerová hlava, je špinavá, jo, je na té čočce je bordel, protože prostě jsem projel. Ale sledujte, vidíte, že by tam byla někde nějaká voda, když s tím takhle zahejbu, že by se tam hejbala voda? Ne, já vidím trubku, já vidím stěnu trubky, tady takhle. No. Jo, musíte to trošku číst mezi řádkama, já jsem to zkoušel umít, napustil jsem na vodu, ale bohužel ten proud na to nedosáhne. Takže vidíte, že tam žádná voda není, hele, to je normálně průchozí. No a teď sledujte, jedu zpátky, jo. Vidíte, jak se to zavře? Ne, toto je voda, toto je hladina vody. Aha. Jo, a hele, sledujte. Furt se dívejte na vlastně, jenom pozor, ať vás tahle. Tady to nezašpiní, ten kabel. A kde pak to je? Akorát jsem se nepodíval, v jaké vzdálenosti to je. Hele, a teď z toho vědu ven. Vidíte? Takže voda je od
Já nevím, já bych vám mohl říct přesně, ale ono je to jedno, to je stejně zbytečný, s tím nikdo nic dělat nebude, že jo. Voda je vlastně tady a pak voda končí až, já to při cestě zpátky namotám, aby jsme věděli přesnou vzdálenost. Je to ležatý potrubí, je to pravděpodobně někde v podlaze a tady končí. Vidíte? A tady už voda není. Takže je to přesně to, co jsem říkal. Tady je vlastně takhle vstup dolů, pak to jde nějak takhle a jde to do ležatého potrubí a to ležatý potrubí má protispád. To znamená, že v podstatě voda je tady, to tvoří sifon. Jo, takže vy vlastně, protože vždycky je ta hladina vyrovnaná, jak tady, tak tady, takže tam není spád, je tam naopak protispád a tím pádem se tam vlastně tvoří ucpávka z vody. Protože jak jsem tam prodaval tady tyhle ty vidle, tak mě bylo jasný, že ta voda musí odtýct. A když už jsem byl zase v 9 metrech, tak říkám, to nemá smysl. Tak jsem se vrátil zpátky, strčil jsem dovnitř kameru bez rizika, že tam někde uvíznu, protože když tam prošly tyhle vidle, tak tam nemůže uvíznout kamera. No a takhle to dopadlo. No tady vidíte, a toto je spodek, tady trošičku odtíká voda z něčeho. To je totiž vidět jakoby dole v výjimce, že opravdu to jenom jako vytratí. Jo, já když tady pustím vodu, tak to normálně oteče celý pryč úplně bez problémů. A jenom vypadávají kousky jako tuku. Jo, máte technický problém na potrubí, ale tuku tam bylo spoustu, to by mělo být rozmlácený. No takže co s tím dál? No nic, z mé strany je to technická závada na potrubí. Já nejsem schopen prostě vám odstranit vodu. Jedině, že bych odsud vysál vysavačem, ale při prvním spláchnutím záchodu vám ta voda tam zase zůstane. Chápete, to je prostě jak kalužina. Ta taky neodteče. Dobře, ale co se s tím teda dá dělat? No rozkopat a udělat nový. A nebo jedno za x let přijet a prostě tímhletím způsobem vyčistit. Nic jiného s tím neuděláte. Zjistit, kam to vede a vykopat to. Jo, viděl jsem i horší věci fungovaly. No dobrčí. Jak dlouho to tady bylo? 19 let? 30 let to je. Vůbec bych to neřešil. No a teď to bude jakoby odtíkat. No jasný. Jo, takže jako No, odtíkat to bude. teď to odtíkat bude. 3,40, jo, ve 3 metry 20 tady vyjedu z vody. 3 metry 20 a táhne se to až po metr. 80 cm, 98 cm, takže od metru po 3 metry 40. ne, 3 metry 20, takže 2 metry, zhruba 2 metry 20 je prostě, jako ta kalužina. je voda, je to potrubí v protispádu, nemá prostě spád. Afrikálníci, hajzlík přišroubovaný, napojený. A odzkoušený. Takže zdravím fekální bratrstvo a zdar na další zakázce.